Předem bych se chtěl omluvit za to, že tady nebude taky možná ten komentář úplně nejlepší, protože zase jsem musel donahrávat svůj zvuk, čili je to stejně jako u parkouru ze včera, takže se za to omlouvám a doufám, že se vám to nebude moc vadit, ale občas bohužel ho asi taky skočím do řeči, nebo spíš skočí do řeči o ně, protože to ještě nedokážu moc odhadnout, jak jsme tam mluvili, čili doufám jinak, že si video užijete a děkuji vám za pozornost a užijte si ta video, tak zatím. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 7. dílu naší survival série a jak vidíte, jak jsme vůbec nehráli za kamerou, jsme tam, kde jsme minule skončili a budeme tam pokračovat i v tom těžení, uvidíme, jak to ještě bude velký a pak snad tady se nám to podaří co nejvíc vytěžit. Jinak dneska máme neděli 22. února a je teďka 2:30 odpoledne. Čili já si myslím, že to musíme dál prodlužovat, chceš, jaký snad takhle nic na začátek říct nechce, chceš něco říct? Tak jo, čili já si myslím, že to tady můžeme začít a... Co? Teď už jsem pamatuju, co jsem říkal, tyjo. Tak jo, taky nám to tady teďka malinko odkope, aby jsme měli to nahrávání jak štač pohodě, aby to nebylo tady takový stísněný. Tak taky... Dobrý už. Tak jo, třeba si ještě pouštím stopky. Tak, stopky běží. Já jsem to teďka bude malinko lepší s těma lagama, než to bylo u toho našeho parkouru. A tak, teda dostajeme 30 FPS. Jo. Mám teďka taky 30, že je to v pohodě, ale mě došly torčky, čili já jsem si udělal nový torčky. A tak hnedka začíná neprozkoumané území. Tak torček máme. No, to nepotřebuju. Tak, já tady mám železo, čili já vítě, že to železo. Bude železo. Co s ním uděláme, pane? Já nevím, prodáme. Prodáme, dobré. Tak jo, tady to ještě vede nahoru. To jsou občas lagy. Aha, 18 mám při sebe, děsí. Já jsem tady nahoře a je tu žutá kytka, co s ní uděláme? Marihuana. Vyhulíme, dobře. Já tady mám další železo nahoře, takže... Už dobrý. Dikmory. Kradním. Dobrý Zakir. Kradním. Okej, okay, takže to tady teďka do vykopu. Můj. A já mám občas lagy teda. Teď mě hodně dootrval, než jsem to vykopal to železo. No mám lagy serveru. Já taky občas. No když já se pám tak mám... Kradním. Jo, teď se stále dobře lagnu. Teď se úplně posunul někam mimo. Dikmory. Žo? Další železo tady mám taky. Ani mi nevypadává to železo. Tak on je asi zase lak. Uvidíme. Co to vypadá? Aha, pojď sem, pane, no, koukejte. To je. Koukejte, co jsem nakradl. Čum, železo everywhere. Moje. Hej, čorka. Já tě mám čorka. Chodí. To je všechno, co jsem měl, prosím tě. A jsem nás dobré, máš štěstí. Hej, tak ty jsi to měl spočítat, ty jsi šmejt. Tak, tady mám nahoře kou, tak já ho zkusím vykopat. No, spawner, na pavukou. Pavouku. Aha, jak za mě, čo mi bastard jeden, pacem. A ty jsi kde? Jo, ty jsi tam. Ale já tě vidím, že se nehejbe, že jsi pod na místě. On na mě neutočí. On je asi lak teďka. Já tě vidím furt na místě. Nemáš ten spawner. Hej, dívej, mám úplně veľa hub. Jo, tak teď se to nějak dobře laglo, počkej. Teď je nějaký šikovný lag, protože... Kaj to jsem? Já jsem někdy úplně mimo, počkej teďka, kde jsem? Hej, to pavuka vždy vidím. Mám polku HP v prdeli. Tak snad neumřeš. Mě začíná hrát pěkná hudba aspoň. Počkej, jak to bude? Kde jsi teda? Já tě nevidím furt. Ta je díra dolů. No, konečně už to jde. No. Zlatý disk, tu je Iron Horse Armor, Redstone Smite 4. Dobře. To bude moje. Zombík, už ty kytky je zombík. Tak. Má pomoc, on jde po mně. A Creeper tady je. Je tady Creeper. Hej, ty je ten kobustom.
Ježíš, mám on nepomně, on nepomně, Ne, já ho nemůžu vytnout. nevím, kde jsi, Pomoc, nevím. Zekin, pomoc. Tak jo, ne, jde po mně i druhej. Pojď, já nevím, kde je kytka z hurta more. Ale u ty žlutý kytky jsem, jak jsme byli předtím, jak stali těžu to železo a nepadalo no, ti to. No, já nevím, kde to je. Creeper. Já nepamětám. Rak, ne, pomoc. A to jsem počul. Oh. Ježíš. Počkej. No, snad dobrý. More. Klid. Já tam vidím, tak já tam vidím, tak aha, zombík. Aha, zlopato, zombík, aha. Bacharaně. More, jsem se slakou, ty. Au. Počem, more, si tě dám. Sněh je tu. Tam je železo. Au. Je tu sněh. To je další kytka dole. A tady se někdo topí bávě. Aha, tu je čarodějnica. Hej, pomoc. Bacharaní. Čarodějnica. Čarodějnica, more. Kde? Hej, au. Ona je tu. Au, mám někdy to je. Hej, já mám glowstone, dobře. Já mám pony. Tady to nějaký rozbombardovat. Bacha, další zombík, nahoře je další zombík, bacha. Jo, málo HP. A taky. Dobrý. Mě to zabíjá vždy. Ne, žer. Já se taky musím najíst. Jo, tři. A, zombík. Sekir, zabij ho. Je, yes. Pomoc. Bacha, další. Hej, mám po HP. Jo, co tady s tím udělám? Já se musím to jíst. Zahradit. Šic. Radši. Ještě jsme tady chcípli. Oba dva. Já jsem se v té sérii ještě moje, ne? Co jsem ti posílal moje, jsem se tak zakopal před zombíkami. Tam je další zombík nahoře, tady možná jde bez spawner. Protože není možné, abych tady byl tolik. Tak uvidíme. Tak potřeba pořádný jídlo. To je dobré, já vyhodím dačo. Čo mám vyhodit? Není, to se Kouči oko. Gunpowder asi, či? Asi ještě také 200 cobblestone vyhodím. Uvidíme. No, už je škodně. Tak 3, mám 400 kobu. No, již nebych sám co hodil. Tak. Toto. No. Tak jo, co tři? Ne. Tři ale něco pořádnýho. Dám si to trošku věc. OK. Tam dělá ještě tak potom další zombík, tak vacha. Jelák já furt jím a nedobíjí se mi srdíčka. A? Spojení ztraceno, slyšíš mě? Ale taky, když slyšíš? Hej. Dobrý. Já jsem se zase ptal, mi zombík. Já vidím cestu. Já nevím, já mám černou obrazovku teďka, takže nevím. No. Já zase vidím cez textury. Zase? Zase to spadlo. Mm-hmm. Pinging. No connection. Vidím. Ale zase vidím. Ale vidím, že jsi no, furt ve hře. Já jsem se odpojil. Já tě furt ve hře. Ty mě vidíš teďka? Ale ty se teraz připojil. Dobré. No. Já když se pám se stavu, to tak máme oba dva plný, mm-hmm. Takže nevím. Tady to je logi. Hodně. Je, no, jsou logy teďka. Dobré. To jsou logy. More! Hej, mě to vracia. Dobrý ten. No, našel jsem redstone a železo. Mě to vracia. Furt. Zkuš chvilku zase počkat, třeba se to za chvilku spraví. Já to mám zatím docela v pohodě. Já je tady redstone hodně. Já spíš jako by občas lagy hry. Hatvětka. Bacha, tam je potom nahoře zombík, jo, v té trhojně. Vidíš, jo? Tady dole teče láva, já se uplácem nahoru. Tady je hodně uhlí. A by to zombík nevadilo, když to spadne. Hej, teď byl lak, že jsem ale ztratil do lávy a teď nemůžu vyjít vodu. No tak mě by ten zombík jako nevadil, on že tak, tak je laky, jak keď spadne server, no tak. No to jo, to mi povídej. No, já se nemohu vzít vodu, co se to dělo? Já ty kopeš redstone, dobře. A je tam něco potom dole za tou lávou? Dneska to divné je. Dneska jo, no. Snad to dobře. Můžu zabít lávu? Jestli chceš, tak si vem, ale nepotřebujeme podle mě. Přijít. No. Zraď na to. Přijít bucket. No a když to bylo v pohodě, tak se stěžuj furt, co je tady dozadu. Lapis, kou tam je a redstone tady je. Tak já si uplácem. A tady je hodně lávy, čili já to poleju tu lávu. Paráda.
Teraz to jde už celkom. 50 FPS má. Já tady vykopu ten lapis. A kopu kol. Tá, tady další lapis. No. Kol tady je. 47 lapisů to dá. Ach, neskákej tam, co když tam něco bude. No. A tady jsou dva směry, tak kudy půjdem. Já to tady poleju. Ty jo. To pak, a lak. A dosvítí, kdy tady je tma. Nič. No, jako bychom přišli od tady ze zhora vlastně. Tak. Tak běž. Tady to jsi vykopal? Já vykopal. Tady dozadu ještě toho bylo hodně, jak půjdeš tak sem. Fuck. Jsi tam skočil? Taky jednoduchý jump. Tady je kov a nějaký železo, tak uvidíme. Nic. Bacha, tam je díra. Však já vidím, more. Ty more železo. A redstone. A máš potom ještě za sebou redstone. Aha, je to že. A já jsem taky sletěl, tak já jsem taky dole, počkej. Já jdu zpátky nahoru a uvidím, co tam ještě bude. Redstoneík. OK, já jsem nahoře. A tady to bude dolů a tady točka, čili tady jsme byli. Kaj to sem? Tady to někam vede? Tak. A nezdar zekýr, jsem si tě pěkně obešel. Čus. O tam totiž vedlo jakoby sem dolů zpátky, takže. Jíro. Už mám celkem doskou. 43. Jo, já teďka přes vás taky, skoro 3. 43 a 21 vypojené. No. Aha, tu je ten Branchmine. Branchmine? Já jsem si myslel, že tady přijde nějaký povídej. Kde ho máš, počkej. Pojď, pozdě. Jo. Pozdě. Kde jsi? Tu. Jo, tu jsi. Ukáž. Aha. A jo, Branchmine, výborně, jak máme cestu zpátky, tady se to budeme pamatovat. Já tady vezmu ten kou nahoře. A uvidíme. Tak jo. Klad, že krumpáč už mám červený, takže... Potom budeme muset asi udělat kovadlinu a budu muset opravit. Jestli nechceme, aby nám prasknu. Ale tak já jsem to tam už vybral. A odfotím si tam asi suradnice potom, když tam dojdeme. Jo. Počkej, jsi šel teďka nahoru? Aha, tu je železo. Já jdu za tebou. OK, tak já jsem nahoře. Kaj si, ty jsi šel dozadu? Jo. Fak. Fak, já tě vidím teďka na místě. Nejdeme. A jo, nepadá to. Tak... Zase to asi spadlo, tak počkej. No vidím, mě to dostal. A když se pám přes tabulátor, tak to mám plný. A oba dva to máme plný. A spojení ztraceno. Zase. A dlouho, nejde se mi vůbec připojit. Já nevím, co se to dneska děje, ale snad se to spraví. Doufám. Nic. A když se podívám, tak tě vidím furt ve hře. Ty jsi tam teďka? A zase to nemůžem zobrat ještě stále. Já si furt ještě hak. Dobré. What the fuck, kde to jsem? Já je tak něco dobře buklo, já jsem ještě na sloupech. Jsem ještě na sloupech, já ještě jsem ani nedostavil sloup, čili to byl docela dlouhý hak tady to. Tak já se dostanu zpátky nahoru. A když jsi šel tam. Jo, stále jo. Tak já to vykopu, už to padá normálně a nejde mi to sebrat. A plno přitom nemám, takže... Já tě vidím dole při stoupoch. Jo? A. Mega Zekir se odpojil. Já nevím, co se děje. No tak u mě asi ne. Ty jsi připojil zpátky? Jsem tě viděl vždy při stoupoch. Jo, já jsem tam právě se spawnul při stoupech, čím on byl asi lak už od té doby. No teda žereš zombie meso. No. No to už taky chvilka. Chutí ti? Ale jo, docela to dá. Čekal jsem to horší. On zase má to vracia. Vrací já tě furt vidím na jednom místě. A vidím, že máš jenom jednu čárku při připojení. A hitnout tě jde? Ale nehituj mě. Já jsem tě nehitul krompáčem, ale chujebom, hore. Jo, tak... Protože to teda ubralo dvě srdíčka. Vidím, bolak.
Jasně, tak. Tady je právě ta cesta dolů a tady jsme zase zpátky u toho branch mine. To je ten branch mine. Tak já nevím, kam Ten teďka jdeme půjdeme. asi naspět k pavoukům. Pavouku, a když vám to ze škody? Tam to nejde vyskočit. Musí to jít. Kudy teďka? To jsme přišli, či já mám pocit, že to je tady tudy, ne? Teď byl dobrý, tak teď se tady dobře probugnu. Ten zombie tam ještě vždy, už tam není. Už se asi utopil blázen. Kytička. Asi naber. Jasně. Musím nabrat tu vodu. Tak jo, a tady vykopu ano, to železo. Ano, nemůžem vyplávat, jasný. Tady zatím vykopu to železo. No. To ta voda těče až z rychlí. Tak se to dobře dopadne. Počkej. Hm? Tady kopu teďka ten kou. To jsou dvě proměny, jeden jsem zobral už. A další je až nevím kde, takže ho iba zastávám. No to zastáv, to nepotřebujem. Účel to splnilo, že tu zastavilo tu lávu, aby neteká tak daleko, takže to bude dobrý. To je trošku jindě. Jo. Opatřím se, iba kopím železo. My se teďka vrátil zase ty blok orečka koulový a tam ještě nahoře železo. O, lava je tu. Jo. Zastavit. Ty jsi kousek ode mě, takže možná kopeme někde poblíž sebe, nebo možná kopeme i to samý železo, protože já tady mám teďka taky ze zhora. Můžete spodem mnou? No, možná kopeme to a samý železo, tak bacha, já tě nepodkopnu pod tebou, jo. Já se tu usadím. No, dobrý. Železo. Okej. Okay. Že potom, když pojedeme ten skybox přes Oan, no tak... To... U mě doufám, že to pojede v pohodě. Já taky. Nebo když ne, tak... Tak co? Počkej, ne, železo spadlo do hlavy. Tady to nic není, tak to asi spadlo, ale to nevadí, jedno železo. Tady mám další dvě, tak já je vezmu. To mám železo. Lagy, teď mám trošku lagy, 15 FPS. Bacha. Já mám teda normálně. 30. Tady je koul. Tady to vede nahoru. Tak jo, dobrý, tady vykopu to železo, ten koul potom. A uvidíme, jak to dopadne. Kolik máme nahráno? 17 minut. Já se opazujem hore. Ale jíka to jde docela v pohodě, ne? Ten server. No, tak já jdem... Počkej, tu si urobím schodíky. To dlouho nespadlo. Na... Ty vole. Co pak? Na dost části. Rozcestí. Jo. Ono tam je asi někde na pět částí to rozcestí. Zlato vidím před sebou, to kopím železko. No to, tady jsem se někam prokopal. A jsem venku no. Zpátky. Tak já jdu tady doprava v té trhlině, jo? Tady proskoumat. Tady je to rozcestí. Tak, jednu cestu jsem proskoumal, tady je kou, tak já ho vykopu. Už mě to nepadá, jo, dobrý, padá. Nepadá. Hej, už mě to nepadá, už to asi zase spadlo já ten server. Já ti zase ohuje železo. Jo, mě nepadá, to takže... Já jsem dokopal zlato. Jo? Mě nepadá kouči, mě to asi zase spadlo. Ani mě. Takže nevím. Nespadlo mě to, čili to... No teda spadlo mě to, ale nespadlo, no. Tak jo, čili mám já už to tady mám. Creepera, který teda zmizel a nevím, či ještě lak. On je asi lak, že mě nejde sebrat teďka kou. A když se pám přes tabulátor, tak... Máme oba dva malé připojení. Takže... Teďka... Tak jo. Čili... Jo. Já nevím vůbec, kde jsem. A tebe nevidím ve hře. Tak, teď jsi připojil. Vidím tě před sebou. No. Jsi tu? No to jo. Já... Slyším pavouka. Když tě vidím před sebou. No, jsem teďka před tebou právě. Já to tady jdu proskoumat dozadu, uvidím, co tady bude. No to je skinny. A slyším pavouky. Je tady kou, je tady železo. Aha. Teda jsme to vrátilo dobré. Tam ještě tak půjdeš vykopat dozadu. Já se vrátím dozadu, ale mám tam ještě kou. Na druhé straně. Zase lak. Lak zase, ach jo. Já nevím, co se to dneska děje. Nevím, je to...
No a jako by mohu já, má to vrátit vždycky tu. Já jsem se fakt chtěl lidi omluvit tady na to, co se děje, já prostě nevím, co se děje teďka. Tady vykopu ještě ten kous na... No, zase to nepadlo, zase to spadlo. Taky slyšíš? No to tak teďka to dobře vrátilo. Halo, Zeky, slyšíš mě? Já tady slyším furt někde zombíky a pavouky, takže... Pro jistotu se tady zabarikádu, protože oni jsou lagy a oni by mě mohli skočit za záda. A já bych o tom ani nemusel vědět, čili si tady osvítím. Zase je lag. A v kvíli se tady vykopu to uhlí. Tak? Teďka je to zase po dlouhý době padá, čili ten kol, čili... A teďka, já si spíš u tebe. Já to vždy vrátím. To můžeme jít. Dobrý věci ze země. Teďka mám lag hry, ale hodně velký lag hry. Wow. Ten krupáč na chvilku odejde, poslední 148. Ne, zase je lag, to přesně to nepadá. Jo, zkusím vykopat. Zase křížik. Furt nic. Já tě vidím furt ve hře. Tak já nevím. Já jsem se odpojil. Jo, já tě vidím furt ve hře, takže... Nevím, co se děje. Tak jo, čili já to tady teďka zkusím malinko udělat a uvidíme, jak to dopadne. No nic, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, doufáme, že se vám video líbilo. Omlouváme se tady za ty menší lagy, bohužel to nemůžu, pokusíme se to do příštího dílu spravit. No nic, tak my se s váma loučíme a zase někdy. Ahoj. Zekir, řekni čau. Zekir, řekni čau.